Nových prázdnin mám až po krk. Jedu domů. Stát nebo střelím. To jsem já, vrátný, pane. Já vím, že seš to ty. Však jsem to cítil už od výtahu. Včera v noci to bylo zrovna tak, že jo? Ano, pane. To je pravda. Já to dobře vím. Byla to muchlavačka s mým bráchou. Já se domnívám, že se milíte, pane. To na mě neskoušej. Ty se ochotně muchluješ s každým. Snaffy, Ellie, ten malej pajdavej Mížu, Chicks, Hezon Bob, Cliff. Ne. To je lež. Mohl bych pokračovat do nekonečna, zlato. Já se strašlivě omlouvám, pane, ale to musí být nějaký omyl. My hledáme jednoho mladého muže. Tak dobře, já ti věřím. Ale můj kanón ti nevěří. Tak padni na kolena a řekni, že mě miluješ. Na kolena? Já tě moc miluju. Vymysli si něco lepšího. Já tě miluju. Asi nemám všech 5 pohromadě, ale já ti věřím. Tak já tě teda nechám odejít. Ať tě nevidím, než napočítám do 3. Ty prolhaná, falešná, nevěrná děvko, táhni od mých dveří jednou provždy. 1, 2, 3. Ha! Veselý Vánoce! Ty mrcho nevěrná! A šťastnej nový rok. Vraťte se do pokojů, vyhlašuju stav ohrožení. Máme tu šíleného hosta s puškou.